Zdravím lidi, vítám vás u dalšího videa, jak sami podle nás uvidíte. Dneska se podíváme na můj první manga box set. Už dlouhou dobu jsem manga box set chtěl, přemýšlel jsem který, dlouho jsem přemýšlel a nakonec jsem si vybral 20-dílnou sérii od velice známého dua Tsugumi Oba a Takeshi Obata. Ano, je to Bakuman. Box set má úplně úžasný design. Přední strana obsahuje kresbu jednoho z hlavních hrdinů, Mashira. Na zadní straně máme oba hlavní hrdiny, jak Mashira, tak Takagiho. Na boční straně jsou jak hlavní postavy, tak i záporák série. A na druhé boční straně máme oba hrdiny v akci. Po otevření boxetu máte oba hrdiny, kteří jsou nadšení z toho, že mají vlastní boxet, a rivala, který jim říká, jak je to impresiv. Menší hlavy všech protagonistů, který hláskují jméno série. Tenhle boxet kromě všech 20 dílů obsahuje i spin-off ve formě mangy Ultra 11, je to volume 9, která napsala jedna z postav ze série Bakuman. A ještě k tomu oboustranný plagát. Určitě se mi líbí design volumek, každý volumko tam má takový měřítko, který většina mangaku používá, takže tady je volume 1. Volume 2 jako jediný mi přišlo poškozený, nevím jak se to mohlo stát. Všechny ostatní volumka přišly v pohodě, nevím, netuším, není to až tak velký problém. Postupně jsou ty obálky čím dál víc barevnější, to sami uvidíte. Tady máme autora, který napsal to Ultra 11, jak jsem říkal, že to je ta bonusová spin-off manga. Jak jsem říkal, tady vidíte, že postupně se ty volumka stávají víc barevnější a je to hezčí. Příběh se točí okolo dvou hlavních postav, Mashira a Takagiho. Mashiro je nadaný kreslíř a Takagi je velice nadaný spisovatel. Příběh začíná tak, že jednoho dne Takagi uvidí, jak Mashiro kreslí sketch svý crush, což je Miho, a snaží se Mashira přesvědčit, aby spolu vytvořili mangu. Mashiro odmítá, ním z důvodu je, že jeho strýc byl mangaka a umřel na přepracování. Ale jednoho dne se Mashiro dozví, že jeho crush Miho chce být Seiyu. Seiyu je něco jako dubber v Česku, akorát v Japonsku je to víc populárnější. Mashiro se nakonec rozhodne a chce vytvořit mangu, která dostane anime adaptaci, ve který si moc bude zahrát Miho. Miho má taky city pro Moritaku a oba dva si slíbí, že až si splní svoje sny, tak se vezmou. Mangu Bakuman bych doporučil převážně fanouškům mangy, ale i fanouškům anime. Je to dobrý insight do toho, jak manga vzniká, co všemu je k tomu zapotřebí. Například setkání s editorem, jaký to je být vydáván v jednom z největších magazínů světa, jakým stresem autoři procházejí, co všechno je zapotřebí, aby vyšla jedna kapitola týdně, a rivalita mezi ostatními
autory. V manze jsou důkladně popsány různé termíny, které se používají, jako one shot, name, nebo třeba který prestižský potřeby autoři používají a tak dále. Je to bojová shonen manga, ale jediný souboj se odehrává na papíře a mezi autory. Jen takový menší upozornění, tahle manga je dost heavy na text, takže pokud vás nebaví hodně číst, tak aspoň zkoukněte anime adaptaci, která má 3 sezóny a pokrývá celý příběh. Takže to bylo z tohohle videa všechno, díky, že jste se na tohle video dívali. Mám svůj první manga box set, jsem docela natěšený a už se nemůžu dočkat, až si znovu zopakuju celý příběh Bakumana. Nezapomeňte dát like, napište komentář, napište, co vás zaujalo na anime nebo na manze. Nezapomeňte dát odběr a klikejte na zvonek, ať vám chodí upozornění, že jsem vydal video. Ještě jednou díky a zase někdy. Čágo.